kolega. Kde se nachází hlavní silný protivník. Potom přichází ta hlavní vojenská mašinerie Heslovic. My zatím vidíme vyhledávání protivníka i od slabých stránek a vykávání, kam vlastně půjdeme a co budeme dělat dál. Takže vidíte, co se dělo tady u Dobši 110. V podstatě Rakušané se začali bránit a Francouzi domění, že jich to a nejenom jejich